Teplárenská společnost Hlinsko představila nový zdroj vytápění se spalováním biomasy. Má výkon 2 MW a je v mnohém jedinečný. Jednou z jeho předností je velká tolerance pro kvalitu paliva, například i vyšší vlhkost až 60% a nejen to. Můžou tam být nějaké třeba cihly, kamení, ne, že by se to vyhledávalo, prosím vás, ale to může vyskytnout a ten kotel dál pracuje a neodstaví se, což je důležité. Ten kotel má velmi vysokou životnost, my ten první kotel máme v Třebíči v provozu 14 let a fakticky je bez větších oprav, to znamená, jsou původní výzdívky, jsou původní rošty, takže je to kotel, který je vhodný zejména pro takové komunální, regionální teplárenské využití. Teplárenská společnost Hlinsko spuštění nového kotle slibuje především snížení ceny dodávaného tepla. V letech 2008 a 2011 se totiž výrazně zdražil plyn, na který fungovaly tehdejší kotle. Proto firma přešla na výrobu tepla z biomasy. První kotel jsme instalovali v roce 2009 a ten druhý Vesko v loňském roce. Přechodem na obnovitelné zdroje, na biomasu, jsme dokázali snížit cenu tepla cirka o 80 korun a předpokládáme, že po plném najetí tohoto druhého kotle budeme cenu ještě dále snižovat. Zlevnění ale nebude jediným benefitem modernizace teplárenské technologie v Hlinsku. Několik lidí tam nově najde zaměstnání. Vznikly 4 místa pro topiče, vzniklo 1 pracovní místo pro přejímku paliva a následně vyšlo několik míst pracovních pro ty, který pro nás připravují štěpku a zpracovávají ten dřevní odpad z lesa. Podle vedení Pardubického kraje bude kromě zmírnění nezaměstnanosti v místě mít nová technologie i další příznivý dopad. Město za ekonomicky výhodných podmínek dodává teplo a energii lidem bez poškození životního prostředí. Já jsem měl možnost tu třebíčskou firmu, která zde instalovala kotle, sledovat už před mnoha lety. Myslím si, že došlo k synergickým efektům v mnoha případech i tady. Já samozřejmě mám radost z takovýchto regionálních projektů, které jsou úspěšné. Za prvé nahrazují plyn, jehož cena pravděpodobně do budoucna poroste a rizika těch dodávek v souvislosti s Ukrajinou, to já myslím, že si všímá každý. Takže čistá štěpka, regionální projekt, zaměstnanost, peníze zůstávají v regionu. Teplárenská společnost Hlinsko zásobuje teplem zhruba 15 domácností, ale také další nebytové prostory, jako jsou školy. Cílem společnosti je snížit pro ně cenu tepla na 450 korun za gigajoule.